Tak a jestli pak víte, co je tohle? Je to koutový odražeč, který dokáže vracet paprsek zpátky ve směru, v jakým přišel. A k čemu se používá, tak například ho astronauti umístili na měsíc, takže pokud byste měli výkonný laser, tak si můžete na měsíc bliknout na ty koutové odražeče a když se ten puls vrátí zpátky, tak se vrátí přesně tam, odkud jste ho poslali. A když znáte rychlost světla a zjistíte, za jak dlouho se vlastně ten puls vrátil, tak víte, jak daleko ten měsíc je. A k pozemským aplikacím, které potřebujeme například tady v laboratoři, patří, že potřebujeme umístit stůl přesně na nějaké místo, takže si ty koutové odražeče umístíme na rohy stolu, posvítíme na ně laserem a přesně víme, kde ten stůl je, můžeme ho nastavit s mikrometrickou přesností a můžeme ho tak nastavit i vůči jiným stolům.